či desetiletí platit, takže zdánlivě, fiktivně dobrý úmysl nějakého předchozího ministra životního prostředí sedícího v této budově se ukazuje jako jedno z největších zel, které jsme si vůbec tady v naší zemi v poslední době napáchali. Takže pozor na ty dotace. Jako ekonom, který, vy jste to mladá generace novinářů nepamatovali, ale přeci jeden ze základních kroků po roce 89 bylo, jak já říkám, desubsidizace našeho hospodářství, neboli likvidace podpor, dotací, subvencí všeho druhu. To bylo jádro vůbec našeho transformačního úsilí po listopadu 89, že se nám vloudilo nekonečné množství nových dotací, které jsme tehdy složitě rušili, znova se vloudili mezi nás, tak já doufám, že pan ministr a všechno, co o něm vím a co jsem od něho zatím slyšel, mám pocit, že tomuhle rozumí velmi podobným způsobem. Jestli mohu k tomu, přece to má i druhý rozměr. Odhad je, že banky nainvestovaly do úvěrování toho solárního biznesu, který je, jehož zisky jsou tedy zatím stále ještě garantovány státem, nějakých 60 až 90 miliard korun. To jsou přece peníze, které chybí našemu průmyslu na mnohem smysluplnější investice. Každá banka bude